Ahoj, tohle je 1 milion dolarů. To je zhruba 22 milionů korun. Peníze, které mi zbyly z jedné akce, který už nepotřebuju. Tak já je teď někomu z vás dám. Ty prachy jsem zamknul v tomhle trezoru. Aby se k ním dostali, potřebujete tuhle kartu a správný heslo. Ty karty jsou teď v kinech po celé republice. Stačí jenom přijít na ten správný film. Heslo k té kartě je 10místný číslo. A každý z vás na něj teď může přijít. Stačí jen rozluštit tuhle šifru. Není jednoduchá, ale existuje k ní návod. Je v tom filmu.